krásné. Ukaž nám ho ještě. No. My jsme byli svědky poslední fyzické kontroly mladých tygříků, kdy jsme je ve věku necelých 3 týdnů kontrolovali jejich zdravotní stav, jejich růst. A protože už jsme se ubezpečili, že opravdu nám rostou doslova jako z vody, provedli jsme poslední očervení a dnešním dnem už končíme fyzické kontroly mláďat. Už tu samici tani nebudeme dále trápit tím způsobem, že bychom ji brali mláďata až na nějakou dobu, menší dobu. A opravdu už máme teda dokumentováno, že ta mláďata se umí velmi dobře postarat. Samozřejmě my z toho máme velkou radost, protože odchov velkých kočkovitých šelem tohoto tygra usurijského není samo sebou. Je to velmi ohrožený druh v přírodě, v lidské populaci. Sice ta početnost je o něco vyšší, přesto je záhodno věnovat se chovu těchto zvířat. Tady máme čistou formu tygra usurijského, čím se zvyšuje odchov těchto dvou mláďat, takže samozřejmě máme z toho velkou radost. Znovu opakuji, není to jen tak samo sebou, že máte tygry a máte zároveň mláďata, takže z toho pramení ta velká radost, že se můžeme pochlubit růstem zdravých mláďat tygra usurijského.